Tak, diváci šíleli doslova do písmene a my pojďme na první kolo. Je to tady, naskočené koleno, ale Košiš to zvládá, dostává procházku na zem. Mě tady se mi strašně líbí, jak se Jirka hned zvednul, že prostě opravdu je vidět, že na tom pracuje a asi nebylo jednoduché se zvednout jednomu z nejlepších judistů v Evropě zpátky na nohy. Toho pasování a tvrdá levá v háku. Teď je Procházka v problémech, šel do kolen. A tady prokázal další věc, že tu bradu nemá skleněnou. Fantastický zvedák. A naopak Stošič je teď pod velkým tlakem a Procházka zkouší zápas ukončit. A to se také děje. Klobouk dolů před tím, jak tohle to obrátil, protože tam si fakt mám sednul na zadek a bylo to čistý. A ještě nejenom, že to otočil, ale jak knockoutoval soupeře. Pojďme se na to podívat. Nejprve to, co si komentoval skvělý hajky, pak naskočené koleno, které jen těsně lízlo, bylo vidět, jak vylezlo z druhé strany ramene. No a teď přijde ten moment, kdy Procházka chytil tvrdý levý hák. Bum. Já poprosím pana Vítězslava Pecla. Tady prostě zkušeně svázal soupeře. Je vidět, že to bylo čistě trefený. Okamžitě otočil, ten zvedák byl doslova drtivý, byly tam 4-5 přesných úderů. Košič tedy taky ustál pěkně. Ale ten zvedák asi nejsilnější úder. Určitě. Tak myslím, že jestli k tomu dojde Šolc Procházka 2, tak... Myslím, že se na to všichni těšíme a... Takže borci do středu, fighters in the middle of the ring. V tomto utkání vítězí po minutě a 10 vteřinách Jiří Denisa Procházka.